Vítejte u dnešního videa. Si představíme top 5 nejnavštěvovanějších míst v ČR. Se pohodlně posaďte a začínáme. 5. místo. Praha. Praha je hlavním a největším městem České republiky. Žije zde zhruba 1,3 milionu obyvatel. Díky svému historickému centru je považována za jedno z nejhezčích měst celého světa. Mezi nejvýznamnější památky patří Pražský hrad, Karlův most a Staroměstské náměstí. 4. místo. Adršpašsko-Teplické skály. Adršpašsko-Teplické skály jsou největším skalním městem v České republice. Skalní věže zde dosahují výšky až téměř 100 metrů. Mezi nejvýznamnější skály zde patří Milenci, Starosta a Starostová homole cukru. Známá je vyhlídka Velké panoráma. Malebné je i jezírko Pískovna či Malý a Velký Adršpašský vodopád. V Teplických skalách je oblíbený výstup na skalní hrádek Střmen. 3. místo. Sněžka. Sněžka 1603 mm, lomítko dříve uváděno 1602 mm, je nejen nejvyšší hora Krkonoš, ale zároveň i celé České republiky. Díky svému lehce pyramidovému vzhledu je rozeznatelná opravdu zdaleka a vyniká nad dalšími krkonošskými horami majícími většinou podoby táhlých oblých zvětralých hřebenů. Díky lanovce, obecně lehkému přístupu z krkonošských obcí a svému významu se zde po většinu roční doby procházejí celé davy turistů. 2. místo. Pravčická brána. Pravčická brána patří k největším přírodním zajímavostem České republiky. Je to největší pískovcová brána v celé Evropě nacházející se v Národním parku České Švýcarsko. 1. místo. Ještěd. Ještěd 1012 mm patří mezi nejznámější české hory, hlavně díky slavnému a nadčasovému vysílači z restaurací na jeho vrcholu. Díky tomu, že výrazně převyšuje své okolí, patří také mezi skvělé vyhlídky na celé Lužické hory, Máchův kraj, ale i do Německa a Polska. Děkuji, že jste video dokoukali až do konce. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like a odběr. Čau.